Takže tuška lidi, mé jméno je Anioli a vás vítám u mého dalšího videa. Dneska jsem tu s Radunou a se Startmanem. Ahoj. Ahoj. A my zase další tady máme minihry. A tady ta minihra spočívá v tom, že tady se maluje a ono vám to vždycky napíše, co máte malovat a Startmanovi to teď napsalo. A teď ty Startmane musíš malovat a ostatní budou hádat chatu. A co to je půl? Nevím. Jak to píše? Já nevím. Ale tak to, já to nechápu. Jak to tam máš napsaný, jak to píše? No, to ti nemůžu říct, že jo? Dělej, řekni to, můžeš to řekni říct. Řekni to. Tak půl, ale prince. Hej, ty jsi rychlejší, jo. A nakrát si tam něco, ať si myslí, jako že se snažil. Jo, nejde to, jo, už to jde. Starman se strašně snažil. Tak já to hraju poprvý, ale. A co je na to ti? Já vůbec nevěděl, co to je, jako. Já si to překládám a nic. Bože, no takže, počkej. Co to je, sakra? To jsou človíčkové určitě. Ne, face. Ne. Children. Kokot. Fotbal, jak se píše fotbal? Já jsem to úplně zapomněl, jak máme teď němčinu, tak my to píšeme úplně jinak. Kids, ne. Zadme nahoře, máš písmena. Nebo počkej, tam je F ze začátku, to musí být něco s F. Ne, počkejte, jak jsou tam takový ty roztačkávačky. To je roztačkávačky. Jak se napíše hra? Jak to je? Jak se ho? Je fighting, dobře. Aha. Ty. Já jsem napsal boxers. Já myslel, tak nic. Já myslela, že jsou to roztačkávači, protože tam měli jako, mně přišlo jako namalovanou pustu. Už kreslí. A no to je, počkej. Co to je? To nevím, je to nějaký divný. Kitka Rose, že by to bylo něco. Rosen? Rosen? Já vůbec nevím. To je těžký. Rosen? Přišlo jako, že to sport, to jako meč. A jo, počkej, to je něco. Co to sakra? A mě to něco připomíná. Já nevím. Někde to uhád. Jo? X-Space. Crown, co to? Crown. Pistol. A jo, a teď to vypadá. Hele, a ne olifakci. Ale myslím, že to vím, co to je, takže počkat. Řekej písmena. Jo. Já to no, nemám nakreslit. Aha, počkej, tak já musím si tady a takhle. No, tak. Takhle. Sakra bože, já s tím neumím. Ale jaj. Tak. Ježiši. Vem to a dej to sem. A teď takhle a... Ježiši, to začíná, ru? Jo. Jo! Ha, králík, já to věděl. Ach jo. Má to ocas, ale tak nevadí. Vy, to je fakt králík jako prsa. Prej lol, no jo no. Tak já jsem nemohla být tak rychlá, kdyby to Starman nehl. Jak to mohl odpovědět? Protože s ním určitě volá, jako my spolu. To je něco... A... I... O... U... To nevím, to je vůbec. A i o... Já nevím, vole. Počkej, ne, to není ono. Železný led. Iron Ice, Iron Golem. Ne, to není něco, to je, mně to přišlo jako sušenka, ale Iron... Já vůbec nevím. Iron Ore. Ne, já psala Iron. Moment. Musíme toho Epixe toho předehnat, my máme všichni o 5 bodů. Už to rozjíždí. Kamera. Yeah. No problem, Startman. To bylo dobrý. Ne, se pomínej vůbec. Ale nejlepší bylo na tom uhádce, jsme dneska hráli uhádce. No zase to odpověděl tenhle, to není možný. Počkej, on to nějaký ten... Počkej, ci? On to píše, ci? Jo, ne, co? Klop. Já to mám. Já jsem to napsal ještě. Já ne. Co? Co to je? No říkej, prosím. Na co to začíná? Na jo, jste to taky neřekli. Jo. Co? Počkej.
Prosím tě, řekni to. To je tri. Ne, je to biom. Cože? Cože? Píše se to jinak. Juni. Jak se to píše? Google. Juno, Juno Google. Ty to píšu. Ne, nejde to. A je bez toho ne. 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 Ne, to si děláš randu. Počkej. Já jsem měl kreslit úplně co jinýho. Co to bylo? Co jsi měl kreslit? Já nevím, ale to určitě jungle se píše jinak, ne? No, no, jasně, že jo. Právě, ono to je, to je divný úplně, co jo. Bože. A jo, bylo úplně, já jsem to psala. No, to je... No, tak jako ten epa, epsize. Ten to nějaký divný, to. A je dozvodný. Sakra. Jo, ještě jsem to odpověděl. Televizor, tohle, že máš televize. Já tam nenapsal i a měl bych tak. Co to je? Jo, říkej. Začíná to na N. Co? Jak bych to nakreslil? Co to je? Řekni nám to. Nuklear. Co to je? No, teď se mi to nepovedlo. To musí být... Já nevím, jak to tam je správně. Na N to začíná. Jo. A já nevím, jak se to kreslí teď, že jo? Ne. Ono to fakt takový zní. Já fakt nevím. Jak se to správně kreslí. Jak to je, řekni mi to. No, hej, on to někdo odpověděl? Nintendo. Ach jo, stále to ne, ty si mě zklamal. Co je tohle? Co to kreslí? Já to nevím. Co to je? Nevím. Kliky. Je tu Ani? Ne, kliky. Ne, cat, ne. Jak to je nějaký zvíře, nebo nevím, ale vypadá to jako kočka. Taková, víš, ten vodkaz. Mouse. To je cat? Ne. Počkej. Dog? To je. Nady. Ne. Oh, já vím, jo. Hej, já to nestihl napsat. Aha, já myslím monkey. Lion, já se tam myslel, přesně, jak jsem tam viděl IO. Počkej tady, toto, nevím jak to na to. A co? Je to, já už nevím jak to udělám. Co to? Takhle, je to kroužek. Ne. Pikachu, volím si tebe. Pokéball. Pikachu to není. Pokéball. Pokéball? Jo. Jo. Ty jsi žít. Pokéball. Ono to mělo být kroužek, ale mně se to nějak nepovedlo. On to napsal ještě dřív než já, ty jo. Co to je? Počkej. To je prák sprcha. Ty to smazal? Baterka? Ne. To je něco na 4, jo? Na 4. No. A co? Já myslím mapa, jakože by to bylo B. Bingo! Ne, tohle je... Oh, já vím, že to je něco... Počkej, to je... Jak se to řekne? Plechovka, jak se řekne plechovka? Jo! Kniha, já to věděl! Ježiši Mario, to... To nemusíš dělat. Tak nemusíš vyhrát. Hej, teď, já ti startmene napiš, cactus, až jsi první. Cactus. No, a kresli něco, ať... Kaktus, no. Jo! Já jsem to dal po startmene, já bych to... Jsem první, a pak je... Ne, já potřebuji jeden bod, potom mi musíte helpnout. Tam protože tady. Abych byla u radu, ne, že jo? Jo. On je konec, tohle to je poslední malování. Pak? Ne, ještě jedno kolo. Ne, ještě... Ne, už ne. Jo, potomhle. Ne, to už je poslední, to já, mě to nepočítá, že? Rav 14 of 14. Ještě jednu. Ne, už je 14 of 14. Dobře, no. Co to bude, ty? Sakra, jestli to ten expizor uhodne, tak... Mám ho, z kamera. No, ty, to ten hládá, ty, oni...
Boj. Ne. Taky jsem, hej, on to skoro měl. Taky bych řekl, že to budou boty, ale nejsou. Jak se píše fotbal, mně už to teď nejde. Prosím. To není fotbal. Ale může to být, nebo... Co podívej nahoru. Počkej. Florbal, nebo já nevím. Já nevím, co to je vůbec. Tak ne. Co to je? Polis? Aha. Já jsem první, omg. Já jsem třetí, já jsem třetí. Rovno plácem si. Tak jo, takže tohle asi bude konec dílu. A dalších miniher. A já se s vám loučím. Jinak jsem ještě chtěla říct, protože tohle vyjde asi zítra, což je neděle, takže mám nový počítač, takže se můžete těšit i možná na live streamy. Takže jo, já se s vámi loučím. Děkuji, že jste zhledali toto video. Mějte se a tuška lidi. Čau. Ahoj.